Takže, čestí klidy, zdraví vás Pepčak, jo, a vítejte u mého dalšího let's playe ze hry Rocket League. Předem se chci omluvit, že natáčím z nového natáčecího programu, Bandicam. A jdeme si zahrát další zápas, dneska hrajeme proti Bombrům. A jdeme na to. Bombers je celkem dobrý tým a já jsem porazil jenom párkrát. Jsou to modrý, modro-červený a fialový je porazí. Tak, já si jedu pro boost. Dojedu. A už sleduju situaci, co se děje. A teď jsem jim asi napomohl ke gólu. Tak to vyrazil naštěstí, takže můžeme pokračovat v akci. Já jsem to zase nahrál. Nahrál. O, jak se mi to nedaří. Tak, naštěstí jsem to odpálil pryč. To se mi nějak extra nepovedlo a vypadá to s námi špatně. To se bylo těsný, máme minutu. Máme minutu po tom, co jsme to máme minutu po hrací době. Uplynula už. Text to tady krásně nahrál. Já nevím, co dělat s tím. A je to ko... Není! Dobrý, naštěstí to není gol. Jdeme si pro boost. Prosím, odlavičkujte to pryč. Dobrý. Ne. Dobře. A tohle to není go. A ještě to není go. Zatím to je 0-0. Dobře. A Tex dává gol. Je to gol. Ne. Není. Není, on to vychytal. Tohle to je smůla. Mě se dost... A já dávám gol. Nice. 1-0, otvírám skóre dnešní. A 1-0 vedeme. Takže otvírám skoro dneska já. Asi jedu hned pro boost. Tak nejedu. Zatím to vypadá špatně. Nesmí. Ne! Ty má na to moc neštěstí. Dobře. Zatím to vypadá dobře. Centr. A on to vyrazil. Takže si musíme jít pro další gol. Ne. A je dobrý ještě, že to nedali. Protože já chci to vedení nechat. Ne, tohle nepůjde. Dobrý, zatím. Taxi, co děláš? Dobře. No tak, dobře.
Dobře, string. No tak, musíme. Hoši! Hoši, pojďte. My to vyhrajeme. Ne, ne, ne. Dobrý. Uf. Ještě jsem to odpál. Dobře. Deset vteřin. Mám, dobře. Tak, podíváme se do garáže. Tak, výborně. Druhou výhru 2-0. Tak, podíváme se do meníčka, podíváme se, co nám chybí. Podíváme se do garáže. Mám tady nové gumy. A ještě nový lakování jsem koupal. Já mám tohleto. A... jo. Tak jo, já si myslím, že by to z tohohle let's play bylo všechno. Pokud se vám let's play líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud ne, dejte palec dolů. A pokud chcete sledovat, tak bude mě zajímavý další obsah na mém kanále, nezapomeňte dát subscribe. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, užijte si dne a čestík!